Je to mokrý to prádlo. Musíš ho vyprat a dát usušit, viď? No, já mám kulíčky. Kolíčky máš? Tak. A co ty šaty, to jsou šaty, takový šaty. Musím tam dát ty šaty. A co to kuřátko, nepřipálí se ti? Neměla bys ho zkontrolovat? Ne. Aby se ti nepřipálilo. Neboj. Neboj, dobře. A co ta kaše, nepotřebuje už umixovat? Už to pípá. Už je to. Už je to, jo. Už je to pověšený všechno, už to schne. Jo. Jo, ještě vajíčko k tomu bude, jo. Už se to dělá, už se to dělá.